Dobrý den, dneska se budeme ve videu zabývat, v takovém kratším videu, a bude to trochu na veselější notu, odpovědnosti soudce a trenéra. Dozvíte se to, podle jakého klíče se ukládají tresty v řízení před Vrchním soudem v Praze, jaká je odpovědnost soudce v českém a římském právu a co mají společného fotbalový trenér nebo manažer a soudce. Z čeho vycházím? Vycházím jakoby z nejnovějších událostí, protože i vy jste si mohli v tisku přečíst, že doktor Ivan Elišer, soudce Vrchního soudu v Praze, byl odsouzen na 9 let do vězení. Podle nepravomocného rozhodnutí se měl dopustit následujících trestných činů: zneužití pravomoci veřejného činitele, přijímání úplatku, nadržování a neoprávněného vstupu do počítačového systému. Těchto trestných činů se měl dopustit tím, že pro svého vietnamského přítele v neveřejných seznamech prověřoval jiné Vietnamce. V několika případech zmírnil stíhaným Vietnamcům trest za drogovou kriminalitu, jako za úplatek, a v jednom případě dokonce trest zvýšil, neboť byla odmítnuta nabídka jeho služeb. To znamená, že když peníze dostal, tak ten Vietnamec dostal nižší trest, když peníze nedostal, Vietnamec dostal trest vyšší. Doktor Elišer byl potrestán 9 lety odnětí svobody peněžitým trestem ve výši 1 milionu korun a propadnutí věci, tedy finančních prostředcích, které byly získány trestnou činností. Protože v jeho kanceláři v budově Vrchního soudu v Praze byla nalezena obálka, ve které bylo 950 tisíc korun v hotovosti. Státní zástupce ovšem žádal 11 let vězení a jak státní zástupce, tak zástupce toho teď už odsouzeného zvažují podání odvolání. Nejzajímavější z právního hlediska je okolnost, že podle soudkyně, která vydala tento odsuzující rozsudek, Elišerovy rozsudky nebo rozsudky jeho senátu nejsou nezákonné, protože rozhodoval senát. Senát je vlastně těleso složené ze 3 soudců a Elišer byl jeho předsedou. Nabízí se otázka, kolik musím uplatit v Čechách soudců, aby byl rozsudek nezákonný. Nestačí, když uplatím jednoho, třeba že je to předseda, možná budou stačit uplatit 2, nejspíš všechny 3. Tady toto rozhodnutí vlastně říká těm potenciálním poskytovatelům úplatku, zkuste to, dejte peníze, dostanete nižší trest. A i kdyby se na to přišlo, i kdyby toho soudce odstíhali, i kdyby ho zavřeli, tak dokud dáváte peníze jenom jednomu, tak ten rozsudek bude v platnosti. A ti, kteří dali peníze, si odsedí méně, ti, kteří nedali peníze, si odsedí více. To je podle té anglické zásady how much justice can you afford? Kolik spravedlnosti si můžete dovolit. Jenom bych tady jaksi podotkl, že podle římského práva soudce, který za účelem rozhodování vzal úplatek, dostával trest smrti. A podle mého názoru zcela po právu. Můžeme tedy shrnout, že pátek 26. listopadu je černý den pro českou justici. Ale na druhou stranu mám i dobré zprávy. Legenda českého fotbalu Miroslav Pelta, známe z toho divadelního představení Volal mi Pelta a co chtěl, to určitě znáte, majitel Mercedesu třídy S klase, byl odsouzen na 6 let do vězení. Pelta také, ten rozsudek není pravomocný, Pelta se na místě odvolal a co provedl? Nezákonně manipuloval s dotacemi, zneužíval známost z náměstkyní ministryně Valachové. Ta náměstkyně potom té ministryni předložila seznam podporovaných klubů a peníze dostali jenom tyto kluby. Náměstkyně dostala 6,5 roku, Pelta byl odsouzen na 6 let, oba rozsudek překvapil,
A je zajímavý, že podle soudu není korupcí takové jednání, když Pelta poskytoval letenky, lístky na zápasy významným VIP osobnostem, tak tohleto není korupce. Aby ne, když na ten fotbal lítali i soudci. A kolik tedy vyfáz Pelta? Kromě šestiletého nepodmíněného trestu mu byla uložena peněžitá pokuta ve výši 5 milionů korun, zákaz činnosti ve statutárních funkcích na 5 let a jen díky zásahu policie České republiky nebyl trestný čin dokonán, státu hrozila škoda až 175 milionů korun. A jak to souvisí s trenérem? Na závěr, domnívám se, že kromě Pelty by měli zavřít do vězení i Pavla Vrbu, a to za ostudný výkon Sparty proti Glasgow Rangers, nebo jej raději rovnou zastřelit. Mám za to, že Křetínského vyjde lépe a levněji ten West Ham. Děkuji vám za pozornost.